se říká korality. Tady je s ním kříž. Tam je ještě jeden pan Lacero Spallanzani, to byl italský. Je to péře. Je to stalagnát. Tady jsou excentrický krápníky, které rostou s línáním vody, elevací. Skupinka se jmenuje Městečko na Stát. Koněpruské jeskyně byly objeveny, takže má stejné složení jako vápeň, ale vzniká z krasové vody. Tady tvoří žebrové krápníky. Tamhle asi 12 metrů nade dnem, tak nenalezl oporu pro nohy, neudržel se, spadl a zlámal si nohu. A nahoře v komíně krokodýl a myška. Można zapalić? Nietoperzyk śpi sobie. A tohle je Proškův dom, největší prostora koněpruských jeskyň. František Prošek byl archeolog, který tu dělal výzkumy. Uprostřed největší stalagmit, jeho stáří je až 150 000 let a rozpadl se možná mrazem v době ledové. Na druhé straně stalagmity dva, menšímu říkáme Komenský. Všimněte si ho z profilu. Vpravo vzadu byly nalezeny kostry jeskyních medvědů. Pozdrowienia z jaskini Konopruskiej w Czechach. Žabní král. Nejmenší žebra člověka. Stáří pravých kostí se odhaduje na 13 000 let. Byl už to člověk dnešního typu, prý 640letá žena. Pak je tu čelist opice makaka a stáří 600 000 let. Čelist jelena, čelist a kosti nohy koně a lebka srstnatého nosorožce. Ten tu žil v době ledové, naopak opička makaku byla patrně za subtropického podnebu. Tady svíčky a nad námi kaskádový vodopád.